Já mají ta slušná je výborná. Děkujeme. Ty taky mě houpej. No jo, no. Co je zase? Houpej! Ty jsi mě bouchnul! A já za to nemůžu! No jasně. No hala, jako večer musíme někam vyrazit. Jako protože, ať si děti hlídá táta. Co já nemůžu? Přece nemůžu pořád jako být. Nemůžu se to pořád hlídat. A já taky ne! A máš to! Tak teda šlapu, no! Táta! Je! Tati! Ahoj! Tati! Je, tati! Ahoj! Je, ahoj! Hele, co vaše nová maminka? Dobrý? Aspoň nelže. Jak, aspoň nelže? Jak to myslíte? Naše maminka neříkala pravdu. Říkala, že když si umažeme oblečení, tak nám nekoupí zmrzlinu. Jo, už půjdem. Ale jestli se vy dva v tom parku dneska umažete, tak pak žádná zmrzlina nebude. Je vám to jasný? Jo. Ale naše maminka nám ji stejně vždycky koupila a tahle maminka vždycky všechno dodrží.